Ia rego, ia berak, karego, ia bera, la rego, kabera, marego, la bera, narego, mabera, oa rego, nabera, parego, oa bera, kvarego, pabera, rarego. Stop! Babera, to mi připomíná zaklínadlo na změnu počasí. To byl trošku jiné. Pokračuj ještě. Kvabera, sarego, rabera, tarego. To stop! To je ono. Rabera, rabera, tarego, rabera, tarego. Počasí? Rabera tarego! Teď sleduj. Za 5 minut máme červenec. Dobrý večer. Ředitel Trojan se ještě nedostavil? Bývá přesně jako hodiny. To je najednou ve vedra. Před chvíli ještě mrzlo. A, promiňte, pánové, trochu jsem se zdržel. Copak? Jak jste mohl předvídat to oteplení? Teď se to stalo? No právě. No, to víte, jak. No, tak půjdeme. Prosím, pánové.